fotografuješ. Závory spadnu? Ne. Hej. Aha, teraz to bude. Já ti povím takovou historku. Tu, jak je ten most, tak keď mi zomrel dědov, já jsem se tu narodil a jsme jeho sem na cintorín a byli jsme na moste a padly závory. A my jsme aj s truhlou tam čekali, až to zase se... To se ti samo spustí. To máš jako video? Aha. No a na tom moste jsme s truhlou a chlapi si oprali tu truhlu o zábradlí a byla vtedy v hroně, aha, pěkně. To je z Března. Máš to? A zlepšené? No a oni, jak si tu truhlu tam oprali o zábradlí, tak naraz je mi to jako